obřadní síní Tachovského zámku se v neděli 12. března rozezněla hudba. Konal se tady koncert, který připravilo Městské kulturní středisko při příležitosti Mezinárodního dne žen. Publiku se představilo kytarové duo Manera, tvořené Soňou Vimrovou a Miroslavem Žárou. Jsme s Mirkem spolužáci, známe se spolu už, já nevím, asi 30 let, ale Duo Manera jsme založili zhruba před 6-7 lety a vlastně si děláme takové vlastní úpravy skladeb, které se obvykle ve dvou kytarách nehrají. Jsou to většinou skladby buď to napsané pro klavír, anebo pro jednu kytaru. Takže my jsme v tomto jakoby ojedinělý projekt. Děláme to tak, aby nás to bavilo, aby to těšilo i posluchače a věřím, že se to dneska i líbilo. Na zámku se hudebníci představili s programem Žena a muž v rytmech Jižní Ameriky. V jejich podání zazněly skladby paraguajského autora Augustina Baria Mangoré a argentinského Astora Piazzolly. My máme španělský a latinskoamerický repertoár. Dneska jsme ty španělské skladby vynechali, ale tak trošku do té divočiny nás to táhne oba dva. A i jsme si říkali, že asi u tohoto žánru zůstaneme a budeme si vybírat další podobné skladby. Toto zaměření není pro Duo Manera nijak náhodné. Miroslav Žára se totiž už několik let věnuje flamenku. Dokonce já jsem byl několikrát ve Španělsku a měl jsem možnost vlastně se učit u těch nejlepších kytaristů. A dokonce i učím flamenko teď na Mezinárodní konzervatoři. Mám tam dva výborné žáky a tak vlastně mě to inspiruje vlastně ta hra flamenka, že vlastně můžu něco nového přinést do těch našich vlastně úprav a odlišit se od těch ostatních interpretů a přinést něco nového. Hudebníci už si v Tachově v minulosti zahráli. V roce 2014 se představili ve Světecké jízdárně. Na zámku to ale byla jejich premiéra, kterou si prý užili náramně. Krásně, tady už jakmile jsme vstoupili do zámku, tak tady u nás bylo nádherně postaráno. Byla tady legrace, zábava, strašně příjemná atmosféra a publikum to teda jenom doplnilo. Takže pro nás to byl opravdu, troufám si říct teďka v poslední době, jeden z nejkrásnějších koncertů. Moc krát děkujeme. Já jsem úplně nadšený, protože jsme cítili oba dva, i já i Soňa, že vlastně publikum bylo nadšený a ono, jakmile to funguje na obou stranách, tak se to navzájem dobíjí a neskutečná energie, atmosféra, úplně bezvadný. Nedělní koncert byl pro Tachovský zámek první akcí letošního roku. Pro návštěvníky se památka po zimní přestávce otevře v sobotu 1. dubna. Turistická sezóna tady bude slavnostně zahájena hned následující den, tedy v neděli 2. dubna, kdy se uskuteční oblíbené kostýmované prohlídky. Průvodcem bude samozřejmě kastelán zámku Pavel Wolter.